Ruce v gardu. Jo, musíš se krejt, Martine. Hned jak zautočí. Martine, musíš bojovat. Ruce, ruce, ruce. Krej se a začni rukama. Ruce. Ruce, ruce. Pojď, pojď, Martine. Čekej, nemáš čas. Musíš bojovat. Děku, dlouhý, to je ono. Ještě, dlouhý děku. Pojď, pojď, pojď. Martine, nečekej, nemáš čas, ty prohráváš. Začni rukama. Ruce, Martine. No, to je daleko a úplně vedle. Pojď, pojď. Bojuj, nemáš čas. Musíš... Martine, pojď. Martine, bojuj, nespí. Bojuj, Martine, pojď, tlač ho.